Minutou ticha uctili všichni příchozí na zimní stadion v Ústí nad Labem památku zesnulého Jiřího Sochora. Bylo mu pouhých 43 let. Úvodní vhazování vyhrál domácí tým. Ten chyboval ovšem jako první. V útočném pásmu špatně přihrával Jan Klos a měl co dělat, aby se stihl vrátit před dotírajícím útočníkem Přerova. První velkou ústeckou šanci zaznamenal o něco později Jaroslav Moučka, s jehož střelou si golman soupeře poradit dokázal. Na druhé straně musel své kvality prokázat Jakub Soukup, který si se střelou soupeře dokázal poradit. David Merta měl obrovskou ústeckou šanci, jenomže gólmana soupeře překonat nedokázal. Přerov postupně začal diktovat hru a vytvářel si velké šance. Domácí obrana měla co dělat, aby si dokázala poradit. Do další obrovské šance Přerova se dostal s číslem 50 hrající zkušený Karel Plášek, ale gólmana Soukupa překonat nedokázal. Diváci si na ústeckém zimním stadionu museli na první gol počkat do 27. minuty, kdy se prosadil hostující Marek Sikora. Záběr ze zadní kamery ukazuje, jak hodně zakrytý měl výhled Jakub Soukup a nedokázal na střelu zareagovat. 1-0 pro Přerov. Druhá třetina přes množství velkých šancí další gól nepřinesla a tak oba týmy šly po 40 minutách do šaten za stavu 0-1. Běžela 52. minuta utkání, Marek Loskot přinechal kotouč Janu Klozovi, který střelou přes obránce uspěl. Dlouhých 52 minut držel hostující brankář Lukáš Klimeš čisté konto. Tentokrát však na střelu už byl krátký a Ústí nad Labem dokázalo díky Janu Klozovi vyrovnat stav zápasu na 1-1. V další velké šanci ještě Patrik Poulíček neuspěl, obkroužil branku, ale jeho střele chyběl důraz. Do vedení se dostalo Ústí nad Labem až v 56. minutě, kdy hrálo přesilovou hru. Jan Klos to vzal na sebe a jeho střela skončila v brance. Ústecký střelec svůj gól pořádně oslavil a Slovan vedl 2-1. Záběr ze zadní kamery ukazuje, jak v zakrytý výhled měl hostující gólman a střela Jana Kloze na bližší tyč byla opravdu excelentní. Minutu a 22 vteřin před koncem třetí třetiny se hosté dočkali vyrovnání. Ujala se střela Michala Popelky. Za stavu 2-2 se tedy prodlužovalo a ústečtí fanoušci poprvé v sezóně měli možnost vidět prodloužení 3-3. Do obrovské šance se dostal Jaroslav Kasík, ten ovšem brankáře nepřekonal. Následně se strhla potyčka mezi domácím Poulíčkem a hostujícím Dostálkem. Dlouhou dobu to vypadalo jako souboj velmi vyrovnaný, nakonec však v pěstním souboji vyhrál ústecký hráč. Když ani na druhé straně neproměnil Přerov obrovskou šanci, následovaly samostatné nájezdy. První čtyři exekutoři neuspěli. Roman Pšurný, Zdeněk Doležal, Vlastimil Dostálek a Jan Klos. Třetí sérii zahajovali hosté. Marek Sikora dokázal proměnit, překonal Jakuba Soukupa. Nájezdový hrdina z Mostu, David Bernat, dostal důvěru i tentokrát, nyní však gólmana soupeře překonat nedokázal. Přerov si z Ústí nad Labem odváží 2 body za výhru 3-2 po samostatných nájezdech.